Ahoj, já jsem Evi a právě vám ukážu jednoduchou, ale moderní variantu smažáku ze sýru na pána. Čau, já jsem taky Evi a připravila jsem si pro vás totální klasiku a to je smažený sýr. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Oloupeme brambory, nakrájíme a dáme vařit do osolené vody. Oh. Ale jo, to zvládneme. Mezi tím, co se nám vaří brambory, si připravíme smetanový dip. Budeme potřebovat zakysanou smetanu, okurku a česnek. Přidáme k zakysané smetaně, do všeho dostrouháme česnek. Skvělý. Mouku, vajíčko, strouhanku. Fuk, už jsem upadlaná. Pánev máme rozpálenou a dáme si na pánev. Je to snadné, rychlé a ani se neušpiníte. A jdem obalovat. A hlavně nevyteč. Sýr je hotový. Přidáme smetanový dip a bylinky. Proboha, co ta příloha? Já ti pomůžu. Mám nějaké brambory s pažitkou. A dám ti i trošku mého smetanového dipu. Tak prosím. Jsi moc hodná. Děkuju.